jsem trošku víc nahecovaný než asi proti ostatním mančaftům. Měl jsem motivaci něco ukázat a snad se to povedlo a nějak v něčem zvláštní. Jo. Když jsme vedli 3-0, tak jsme si to hlídali spíš dozadu a čekali jsme na nějaké vyložené šance a breaky a oni se museli tlačit dopředu a museli oni útočit a hrát. Proč si myslíte, že ten zápas tak vygradoval v závěru? To nevím, no, tak jako bylo tam spousta sporných okamžiků a situací a docela mě mrzí, že to takhle dopadlo. Kdyby jsme neodskočili, tak by mohli se rovnat a měli tam spoustu přesilovek, kde jsou nebezpeční, takže ty góly byly důležitý určitě. Určitě, no, 8000 lidí, přes 8000, takže paráda, byli slyšet a hnali nás furt dopředu a moc si toho vážíme. Dostali jsme 1-0, jsme vedli a během 7 vteřin jsme vedli 3-0, tak to nás uklidnilo a určitě to bylo rozhodující dneska. Tak jsem se cítil dobře a připravili jsme se i na ten zápas celkově dobře, všichni si myslím, a odehráli jsme ho perfektně dozadu. Nějaké šance tam byly, ale tak to vždycky vyplne ze hry a myslím, že dneska jsme zaslouženě vyhráli. 3-0 to je celkem dobrý, no, nevím ani, jak jsem na tom se na čísla, ty jsem radši ještě zatím nekoukal, takže tak 0-3 dobrý, ale to je tak všechno. Jakoby, ne? Proč si myslíte, že ten závěr utkání byl tolik vypjatý? Těžko říct, jestli to dostali povel a pod tím jejich trenérem ty zápasy většinou takhle končí, když je to rozhodnutý, takže možná dostali nějaký povel, těžko říct a zkusili to, no, zkusili něco ještě změnit a něco s tím udělat s tím zápasem. Když to tam je o ten gól, o dva, tak to ještě nic neznamená, když už to je o ty tři, tak se samozřejmě hraje líp a do ty třetí třetiny se nám šlo jakoby samozřejmě lehčejc trošku.